Ještě se podívám. Pravý poledne, takže můžeme. Všichni připraveni. Jdem, kterým tlačítkem se do toho mám praštit? Asi levým. Kůň připravený. Jdem na to. Uá! Já jsem to zmáčkl blbě. Kuň se s tím smířil. Má diamantový brnění, to se mu nic nestane. Jo, kdybych věděl třeba, jak se dělají ty prodloužené obvody. Tak bych to nemusel dělat takhle opičárnicky. Ale to už nemá cenu zjišťovat. Tak. Takže pokus číslo 2. Takže pravým tlačítkem teďka. Slunce dobrý, jdem na to. Sakra. To udělalo to trošku větší díru, než jsem myslel. A stolek to přežil. Sakra blé. Moje melounárna je pryč. A ještě jsem si to tady podupal. Pár melounů mi tady zbylo. Vypustím celý moře. Značka. Zůstala z baráku. Kus střechy. No moc toho nezbylo teda. Tady takový pomník jenom. Jak mohlo tohle přežít? Asi hodně tvrdý. No, ještě to z obsidiánu asi. Kůň úterý už je na pravdě boží. Hodinka úterý. No, nějaký zomba tady přežil. Ještě podívám. Sakra, to je ale děura. Komín mi nepřežil, ale dvě tašky. Tady další. No, tamhle jsem poprvé umřel, když jsem spadnul dolů. No jo. Ochutnám si ještě melon z melounárny. Díry po creeperech. Cedulky nějaký přežily. Železo. Taková stěna z vody. No ale díra je tak čtyřikrát větší, než byl barák. Možná ještě větší. Než čtyřikrát. Tady jsem měl sklep. Sklep už tady taky není. Všechno, co jsem měl, je v tahu. Kromě toho, co jsem si nechal. Všechno se to rozmasakrovalo, všechny věci z beden. Poslední západ slunce. No, a to je konec.